No takže dámy a pánové, vítám vás všichni u další epizody s novinky jménem Total War Pharaoh na tomto kanále. Mimochodem jménem Roa Spartus a pro dnešní epizodu máme opravdu spoustu práce, která bude muset být vykonána. Určitě totiž víte, v minulé epizodě se nám podařilo opravdu velice dobře získat nepřátelská území. A to právě tím, že jsme využili naše profesionální vojáky a porazili jsme nepřátelskou armádu u města South, které bylo obleženo, aby samozřejmě bylo vráceno původním majitelům. Což by bylo opravdu velký problém, protože pokud by toto město padlo, ztratili bychom výrobu potravin a i také dřevin, které jsou důležité do budoucího tažení. Potraviny jsou tady právě něco jako zlato v původních medívlech či romech. Pokud nemáte zlato, nemůžete v žádném případě vůbec zaplatit své vojska a pomalu a jistě vám začnou dezertovat, což je docela dost velký problém a proto jsme museli zvítězit u tohoto města. Nakonec se nám to teda podařilo, při trošičku větších ztrátách, než jsem očekával, ale bylo to velice, velice úspěšné. Nakonec jsme konečně vyrazili proti nepřátelským vojskům barbarů, kteří byli poraženi u města Urgem. No a nakonec se nám konečně podařilo dobít město, které patřilo právě našim sokům. A to město zvané Ubadduat, kde samozřejmě se těží jedna velice důležitá surovina, a to samotné zlato. Kdo získá zlato, vládne samotnému Egyptu. A proto se nám samozřejmě nějakým způsobem tak trošičku do toho velice chtělo. A získali jsme tím pádem nejdůležitější město v celém Egyptě. Ale teď na nás nečeká nic jiného, než samozřejmě válečné tažení, které bude právě že proti nepřátelským vojskům v Achneru. Pokud se nám podaří toto město dobít, získáme tím pádem docela dost velice důležité městečko na těžbu kamene, který je potřebný pro samotné výstavby monumentů, ale také i obchod s dalšími státy. Ale než samozřejmě dáme další tah, tak by byl opravdu dobrý nápad nějakým způsobem začít ještě budovat naší ekonomiku. V Hardeji můžeme začít samozřejmě budovat další místa, které nám zajistí lepší pěchotu či lepší spokojenost provincií. Ale tohleto je trošičku dražší a bude to trvat 7 tahů. Proto si rozmyslíme a postavíme pivnici, která nám samozřejmě dá za 2 tahy, nebo za 5 tahů, pardon, za 5 tahů nějakým způsobem štěstí obyvatel a hlavně, když přidáme toto, tak získáme dokonce i více bronzu. Což popravdě, bronz je důležitým prvkem pro naše impérium a budu velice moc rád, když se nám podaří ho získat. Nakonec v Ubaitu můžeme nějakým způsobem začít rozšiřovat naše stanoviště. Já bych to viděl na to, že sem postavíme třeba toto, což je vlastně, dalo by se říci, tak trošičku egyptský monument. Přidá nám legitimitu a hlavně samozřejmě tohleto se nám posune, což je sloup civilizace, což je popravdě docela dost důležité a bude to v celku dosti prakticky docela dost vážně fajn to mít. Ale co to tady máme? Nemáme tu nic jiného, než samozřejmě možnost uctívat samotné bohy. Ano, totiž tuto chvíli už jsme získali konečně Sutechovu, dal by se říci, přízeň. A to znamená, že můžeme si samozřejmě v tuto chvíli dát, že získáme lepší pěchotu, můžeme získat lepší stavitelství a tak dále a tak dále. Hra nám dává samozřejmě větší obranu a útok samozřejmě proti nepřátelům, ale tak trošičku tohleto je za mě teda jako o hodně lepší. Můžeme samozřejmě tady uctívat i ptách, což je vlastně další bůh, který nám samozřejmě může dávat právě že spokojenost našich provincií. Což popravdě je docela dost dobrý. Ale na rovinu říkám, já jsem radši člověk, který bude tady jako samozřejmě uctívat i jiná božstva. A tady tyhle božstva, které tady jsou, mají každá jednu výhodu. My ale půjdeme samozřejmě zatím do tohleto uctívání, či do jiných uctívání. Ale na to budeme potřebovat nějakým způsobem extra záležitosti. A jak vidím, tak tady naše Manhattan, nebo jak ona se jmenuje, dostává na prdel. Paráda! To je dobré, protože samozřejmě, když tady ztratí tohle území, bude pak mé. A to já chci. Tak, určitě dáme další tak, protože samozřejmě nemám co dělat už tuto chvíli. Obchod dělat nebudu, nemám na to finance. A co to tady máme? Aha, Ramenze útočí a máme tady možnost obchodu. Potřebují jejich požadavky, obchodní nějaký záležitosti a dostaneme potraviny. OK, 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 to zní jako good nápad, takže dáme si to tady, získáme tím pádem potraviny, které potřebujeme a hlavně stejně teď dobijeme území, které nám dá prakticky, dalo by se říci, důležitý prvek a to kámen. Takže kámen budu potřebovat. Kámen, zde, kámen, tady, kde je kámen? Není tady, škoda. Hold, někdy to tak bývá.
Takže, v tuto chvíli jsem konečně nějakým způsobem poslal naše vojska na tažení, aby porazili pravže nepřátelského generála zde. Nakonec se vydáme teda do Anacheru, ale to nám bude trvat ještě jeden tak, kvůli tomu, že tady není žádná potravina. Co to tady mám, jak se tady spawnuli ty bastardi, co tady děláte? Co tady dělají ty kurvy? Najednou se tady spawnuje jenom obrana, to mě poser. Tak to mě poser, normálně dvakrát. A na holé záda, jak je to možné? Jak je toto možné? Jak se toto mohlo stát? Proč se tady zase spawnula armáda? Klasika Total Waru, ty vole. Vy nemáte šanci mít žádnou armádu a najednou... Boing! Kamaráde, 400 bloků vojenských sil a všech samozřejmě nějakých extrémních vojenských sileček. Normálně já vám tady říkám na rovinu, tohle mě nasralo. Ale nevadí, já to tady pak pomalinku dobiju, protože samozřejmě co si budeme, já mám vojska dost. A když si dobiju tady tohle území, tak to nebude takový problém, protože tenhle ten borec nebude mít šanci pak prakticky útočit na naše území. Takže si nejdřív dobijeme tohleto pak zpátky, ztratili jsme to, nevadí, ale dobijeme si to postupně částečně zpátky v dalších tazích. Teď stejně válku udělat nebudeme další a války nebudou další, takže paráda a dobijeme si postupně jenom tohleto, což nám sice ztratilo v tuto chvíli nějakým způsobem autoritu, ale nevadí. Pomalu se nám to prostě vrátí během chvíle. Tohleto, co tady vidíte, bude opravdu velice důležitou jednotkou pro samotné vojenské tažení. Určitě víte, že Egypťané moc častokrát nepoužívali kavalerii, byla použita párkrát, ale obecně bylo pro ně lepší používat vojenské vozy. A bylo samozřejmě známo, že tyto vojenské vozy byly účinné jako prase. A hlavně, pokud jste na to přidali třeba tady ještě takový šavličky, které dělali to, že když jste jeli a vlastně jste najeli do nepřátelských jednotek, tak jste jim usekávali nohy, což bylo opravdu brutální. A na rovinu říkám, jako docela dost bych to tady tuto chyli chtěl. Ale to je až trošičku vzdálená budoucnost a pak si k tomu určitě dostaneme. Samozřejmě máme nové vojenské jednotky. Máme dokonce i pikeníry, který mají samozřejmě v tuto chvíli na sebe už bronzové brbivarení a hlavně dokonce i meče. Samozřejmě ty jsou taky s bronzem, protože bronz je opravdu úžasná věcička v téhle té chvíli a můžeme tím pádem opravdu jednoduše porážet nepřátelská vojska bez žádných problémů. Já ale udělám to, že rozdělím svá vojska. A to kvůli tomu, že samozřejmě pokud půjdeme na ně z více směrů, tak to bude pro ně opravdu takticky problematické. Takže uděláme to, že vezmeme naše jednotky, dáme si je sem, přidáme tady nějaké lučišníky a pračníky, aby tady stříleli a hlavně tady z téhle z té části pošleme další vojska. I když ono by samozřejmě bylo docela dobré, abychom tady posílali vojenské jednotky pomalu a jistě a nedělali nějaké ptákoviny, ale popravdě co si budeme, tahle hra na to někdy častokrát sere a je dobrý nápad dělat něco efektivnějšího než nic. I když na to koukám, tak tady na pánové, je podle mě opravdu o hodně lepší zaútočit stáj z toho směru, protože mi to nebudou čekat. Takže uděláme to, že jsme naše jednotky sem a dáme spustit bitvu. Takže jdeme na to, dáme pánové, jdeme masakrovat. OK, první věc masakru bude tohleto, pak tady pošleme tohleto, všechno sem, ať si to tady pěkně probije cestičku a rozdrtí to každému hlavičku. A nakonec samozřejmě vezmeme tady naše jednotky lučišníků, kteří sem přijedou a začnou pálit na nepřítele ze všech stran. Tady mají opravdu velký problém, už to vědí, už to úplně totálně tušej. Jsou úplně totálně tady v prdeli, ty prostě na ně zautočíme se vším, co máme a uděláme si z nich pořádně děvky. Takže jdeme na to, jdeme pánové, jdeme na to, ať to stojí za to zlato. Takže, lučišníci už vyráží a tady odsud budou moci pálit, takže budeme pálit na naše lukostřelce, kteří prakticky nebudou mít šanci, protože nemají takový dostřel, my máme větší dostřel a začneme je teda kropit. Palte do nich, ukropte ty svině, ať to tam střílíte. Můžu to střílet? Už budete střílet? Budete střílet? Budete střílet? Nebudete střílet? Proč nebudete střílet? Můžete střílet? Ne, nemůžou. Oni nebudou střílet, aha. Oni nemůžou, protože tady je hora. To je cool. To je fakt cool. To je fakt hezký, ty vole. To je fakt hezký. To kdo to vymýšlel, prosím? Kdo to vymýšlel? Ať ho můžu dát profackovat normálně jak Obelix. Ne učebe. Mm-mm. Učebe. Mm-mm. Ne učebe. Mm-hmm. Oj. Tak, potřebuji jednotky sem a samozřejmě zautočíme se vším, jakoby, co máme tady na nepřítele, takže pošlebem tady jednotky všechny sem, takhle a lučišníky necháme pálit do téhle gardy, protože proč by taky ne. A využijeme i dokonce pračníků, který budou střílet na tyhle jednotky praků, protože popravdě, co si budeme, tady ty praky dokážou být docela otrava. Tak, tady už se nám tady naše jednotky konečně dostávají do útoku, pořádně jsme to tady pušli, tím pádem nepřítel ztratil docela dost velice rychle nějakou efektivitu svých válečníků. Já jsem čekal, že budu moci použít, on nakonec ne, takže hold docela na prd. Ale tak jako co se dá dělat, tady aspoň ustřílíme tyhle bastardy,
protože tam ten kámen je fakt efektivní. A nakonec samozřejmě si pošleme tady jednotky sem, kde už bojují právě že naši šarmíři, který statečně bojují ve jménu samotného faraona. No a tady už to vypadá na to, že nepřítel ztrácí, i když má tady bronzové válečníky, protože ho tady kropíme šípy. A kropení šípů je to, co miluji. Tak, pošleme jednotky teda jezdictva sem. Ať se jedou teda tady, když prostě tady můžeme něco dělat, že jo. Tady už to jsme ty pomalinku ustřílíme, i když moc neefektivně, ale pořád to tady furt funguje. A potřebujeme vám vidět stůlky svého válečníka, tady ho máme. Můžu tady tady je údes na ně, takže dáme tady údes na ně, což je vlastně tady tohleto. A to je jako, nelze použít, když šplhá. A to je na všechny jednotky, ok, údeste tady a dejte jim efektivně bonus, ať tady bojou trošku efektivnějiš a legitimně zneškodnějí nepřátelé. Takže, půjdeme sem a samozřejmě můžeme vidět, že tady se opravdu jako kropí ty vole, tady to kropíme jak MGčka za druhé světové války. Tak, půjdeme sem, ale dulčešníci prosím palte, máte tu možnost, takže si z nich udělejte pořádně své, samozřejmě děvule. Tak, tady, počkej, co tady dělají ještě jednotky? Co tady děláte ty vole? Jak jste se sem dostali? Moje ty se tady úplně spawnuli, ne? Jak ta armáda, která nám obsadila naše zlaté doly. No ty vole. Bych mohl postavit větší armádu. Ale tady zatím budeme dělat tady tohleto. Tady potřebujeme dobít tohle. I když na to bude stát trošku životů, nedá se nic dělat. Tak, pojďme sem. Vy se stav... Kam jdete, vy kreténi? Tady buďte. Nerozdělujte se. Tak, tuto tu chvíli jsme konečně porazili nepřátelé tady a máme volnou cestu. Neúplně tak moc, ale máme i volnější než cokoliv jiného. Takže můžeme samozřejmě dělat nějaké ty problémy našemu nepříteli. Tady už to trošku vyhráváme znova, i když samozřejmě tady kreténi dělají úplně píčoviny a samozřejmě tím totálně serou, že se zabývají takovou lůzou, jako je domobranica, ale tak jako co se dá dělat. Do útoku! Všichni mý egyptský válečníci, do útoku proti lůžešníkům. Mějme tady, to moje pomoje všechny, no, tak to je celá pak blbé, že? Jsme tady byli pobytí nepřátelskými vojsky. Tady už jsme to teda prolomili a jdeme do nich, dámy pánové, jdeme do nich! Všichni kupředu! Potřebujeme to tady dobít. Tak, tady už jsme to vyhráli, opravdu velice dosti. Jako teda říkám, tady už prostě nemají egyptění šanci, když mají bronzu, bo měděné meče. A to ale asi měděný nebude, že jo? I když vlastně měděný používali se zbraně, ale my jsou strašně měkký měděný zbraně, popravdě, a je teda o ně lepší bronz, jo? Ale... jako ono totiž samozřejmě měť totiž neefektivně jako svině, je to spíš taková jako věcička na, dal by se říct si, okrasu, protože to leskne, že jo, je to prostě leskne, pak to zezelená, ale to zase samozřejmě nějakým způsobem moc lidí nepoužívalo, protože ono jakoby měť je prostě měkká, jediná věc na měti je fajn, že byste mohli to používat pomalu jako kevlar, že prostě to máte jako takovou lehkou zbroj, která samozřejmě nemá průraz, nebo nemá problémy s tím, že ji porazíte. Ale samozřejmě bude vám to tam nějakým způsobem dělat to, že když vás trefím, tak to je měkký a vlastně to neudělá takový problémy s vaším tělem. Máme tady poslední teda gardu, která nám bude dělat problémy. Já to vidím na to, že sem vyšleme všechny své jednotky a pomalu je zmasakrujeme. Neměl by to být takový problém opravdu. No, tady jsme teda zvítězili, porazili jsme teda gardu, která nám tady tuto chvíli dělala problémy a už to vzdávají i tyhle lučišníci a dáme konec bitvy, protože já si chci radši nechat ty vojenské jednotky, které jsme porazili, do svých samozřejmě vojenských jednotek, abych nemusel platit tolik potom za opravy a hlavně budeme muset vystavit novou armádu, která se vydá potom do města, aby bránilo, protože to je fakt důležitý. Tak, město bylo dobyto a my tím pádem vlastníme samotný kamenolom. Bohužel už se nemůžeme posouvat, což je docela dost velký průser pro nás trošičku, ale nedá se nic dělat. A půjdeme teda za Týnem, protože Týn na nás bude trošku nasraný, protože jsme tady chodili po jeho území. Což jako popravdě není moc fajn, když mu budeme chodit po území, tak on bude ještě větší nasranec, takže opravdu jako fakt nechci dělat tyhle problémy zbytečně. A dáme si vyzkoumat tohle, získáme trošku rychlejší čas na výstavbu, určitě fajn věc. A teď půjdeme do diplomacie, tady máme za Týnem. Týne, kde pak tě máme? Týn, jo, tady máme, tady máme Týmeďa. Takže Týne, ne, potřebuji s tobou vyjednávat, já vím, že jsi na mě trošku nasraný, jsem ti chodil po tvém území, já to chápu. Opravdu to chápu, ale dám ti tady možnost jednorázového obchodu, nebo celkového obchodu. Co kdyby si řekl na to, on nechce, on je takový bastard, že nechce. Ok, potřebujeme od tebe potraviny a já potřebuji se zbavit kamene. Takže jednorázový směny a dáme ti kámen, tak stovku, no ti tak, nevím, 500, 100 pade, tak 200 pade. A chci potraviny, takže chci nějakých 1000. Aha, tak to bude docela dost velký průsob, nechce ten kámen, že jo? No jasně, on úplně vůbec ho nechce.
Jejejejejejejejej, kamaráde, tak to je docela průser pro mě, protože já jedinou věc, co potřebuji, je obchod, ale potřebuji tím, že tady dělá bronzí, ale dám ti bronz, to bude bronzu, to si bude líbit, nějaký kámen, a dám ti tady bronz, dám ti tady shooter, takhle, a uděláme krásný obchod, já ti ho ještě také dám navíc, co znamená, že nám zlepší samozřejmě obchodní hodnota, když ten kámen vůbec ho nechce, on prostě úplně říká, ne, můj kámen nechci, vůbec, si mi to úplně do prdele, prostě si říká. Musí být nasranej na nás, takže dáme tady pár šutrů, tak potvrdíme navrhnout a získáme tím pádem trošku jakoby efektivní, protože jsme získali samozřejmě smlouvy plus i obchod nám tady jako trošku jako s tím vylepší se. Takže jo, pošleme tady další akci, máme další dvůr, jasně, akci v dispozici, můžu tady požádat pokladníka, který nám může samozřejmě v tuto chvíli dát zpronevěřní, získej ke konci bezplatné použití spiknutí, nebo můžeme dát vzdy pro stavitele, což je dobrý. Ale můžete tady stanoviště, zpráva, verbování, vojenská podpora. Hele, verbování, vojenská podpora, stanoviště, to nepotřebuji, verbování. Hele, dáme verbování, tak. A potřebujeme někomu vlézt do prdele, takže můžeme ještě tady dát intriky. Nemůžeme, už jsme všechno ztratili. Už nemáme žádnou možnost takovou. A já se vydám samozřejmě do našeho města tady, kde nějakým způsobem vystavíme teda armádu. Protože potřebujeme vojsko a vojsko je potřeba jako sůl. Takže rád si tady vystavím nějaké vojenské jednotky. Potřebujeme generála, náš generál je připraven, efektivně připraven se vším všudy. No a teď bude dobrý nápad připravit si teda vojsko, které bude pomalinku a jistě bojovat proti našemu nepříteli. Určitě postavíme bronzáče, když vlastně bronzáče ne, protože já mám bronz. Spíš postavíme šermíře, sekerníky a takhle. A pár samozřejmě lučešníků, protože můžeme. Obchod bude také důležitý, takže potřebujeme někoho jakoby obchodovat, protože máme nějaké vybavení, které jsme získali při bitvě. Máme ho opravdu dost. A to je právě to důležité, že můžeme vlastně ho vzít a prostě jít totálně do prčic. Takže určitě uděláme. A samozřejmě prodáme i nějaký ty dřeviny, i když toho moc jako nemáme, takže nebudeme to prodávat. A vyšleme to do Sinaje, kde můžeme nakoupit bronz, což je za mě docela důležitý prvek, protože bronz budeme potřebovat pro obchod. Takže jo, další tah. Počkáme si, co se stane. Já bych to viděl, že asi nepřítel bude chtít zautočit, pokud se tady nebojí najednou armáda, ty vole. Jako vždycky Total War mám prostě takovou tu vtipnou záležitost, že vy máte prostě válku a v té válce najednou nepřítel má takovou armádu, že si můžete dělat úplně co chcete. Si říkáte, kde jsi prostě vzal 400 vojáků, i když nemáš potraviny. A teda, no já obchoduju, já dal 5 kamínků tady insert a ona mi dala 20 000 jídla, chápeš, protože prostě Total War. Ale to je taková věcička, kterou si stěžuju už dávno. Relativně Total War měl vždycky tenhle ten problém a má ho, a to kvůli tomu, že vlastně pak by ta hra byla úplně easy. Co si budeme, když jste hráli Total War a neměli byste tam problém tenhle ten, tak vám nebudu říkám, jako dohrajete to během chvíle. Protože to ajíčko nebude mít šanci proti vám, kvůli to vaší inteligenci. Protože čím víc budete inteligentnější, že jo, tak tím pádem jako pro to ajíčko to bude prostě smrt. Pochodový postoj, jademe! Pochod smrti bude. Takže pochod, protože potřebujeme dobít zpátky toto město, ubat. Které jsme samozřejmě ztratili, ale nevadí. Můžeme tady s týmem něco udělat? Můžeme mu jako dát to? Já vím, že on nás trošku nasraný, že tady chodí mu, jo, ale já potřebuji tady, abych to chodil. A, přímý dřeva, nice, další dřevo. Nepánové, to potřebujeme, protože to je důležité. Tak, a ještě vojenské jednotky sem, aby jsme byli připraveni na obléhání. Další akce? Dvůr akce. Ok, to je cool, to potřebuji. Tak, můžeme faraony jít do prdele, spiknutí proti nechceme, pojďme se pomluvit. Získáme za 50 goldů, to bylo. Ty vole, už to mám za 50 goldů. Nemusím platit goldy za pomluvy. Vážně? Ne, jenom u faraona, ok. Tím pádem, faraon mi může dát co vůbec? Předlužit žádosti. Přinutit služebníci, ok. To je cool. Ale to teď nepotřebuju. Já potřebuji, aby tohle město zkvétalo a nebylo tady, já jim vlastně odpustil daně, protože bych jenom dal daně, tam mi budu dávat kámen, ale teď to není moc jako důležitý pro mě. A popravdě bych to asi tady ani nechtěl dělat, takže necháme si to takhle. V Sautu nám to padá trošku. Tam vystavíme pak něco takového, co nám dá prostě ty možnosti. Ale to tady asi nepůjde zatím. Máme tady v tuto chvíli tu spokojenost téhle z té školy. To bude trošku brusen, budeme si nějak pak nějak upravit. Tady už máme co? Tady nemůžeme nic stavět, ale teoreticky bych mohl vystavit tady něco. A můžeme tady postavit aspoň tohle. Což nám dá ještě přírůstek, a nebo můžeme dát tohleto. Já bych tady spíš dal monument, ale tady už monument je, že jo, to je tohleto. To je ta. To je tahle věcička, Ramesus. Tady jsou vlastně Rámes, že jo? Rámes. Říkám rámen. Ale ne, nebudem říkat, že já prdel z králu, jo? Budem říkat Rámesus. Rámesus. Je to opravdu sus. Tak, potřebuji, aby moje jednotky postupovaly, ale to nemám teď čas. Potřebuji hlavně tady vystavit nějaký věci.
Buď tady vystavíme trošku ty hratelnostní věci, ale já bych spíš potřeboval, aby nám tady trošku rostla ta provincie, což zatím nepůjde. Ukončíme teda tak. Takže, tady můžete si všimnout, nepřítel pomalu a jistě si připravuje vojenské jednotky k útoku na naše město. Což je trošku průser, ale my samozřejmě můžeme udělat nějaké věci a já už jsem přesunul své jednotky šermířů prakticky blízko k tomuto království, kde samozřejmě co jiného budeme dělat, budeme útočit, takže ano, budeme si připravovat vojsko. Tady budeme samozřejmě v tuto chvíli trošku vyčerpaný z toho pochodu, ale pořád je to lepší než nic. A já to asi pak nechám vybudovat AIčko, protože pak když mi to rozbije se samozřejmě, co si budeme. Může se k tomu dát výcvik, to je na náklady, prostě na náklady vojáků, to taky, ale to je trošku něco jiného, že jo. Tak, potřebuju, abych tady byl a tady si dáme něco, co mi dá štěstí. Máme tohleto, to je munice nových jednotek, cool. Je potřeba tady štěstí. Potřeba bych štěstí, ale to nepůjde. Můžu to jim dát daně, ale oni budou prostě nasraný. A já bych potřeboval tady rozšířit něco, aby mi to dalo prostě ten, ne vliv, ale můžu tady stát stupní zpravodajství, verbování, ale já bych tady potřeboval třeba kasárny. Nějaký prostě vojenský jednotky. Protože tady prostě není nic. A potřebuji tady vojsko, který bude držet prostě tu pevnost. Ale tady není skoro nic, by tohle mohlo dělat, takže na to teď můžu prdět maximálně tak. Z vysoka. Pojďme se na dřevo, máme. A obchod, dámy a pánové, už jsou tady obchodníci. Potřebu nakoupit. Tím pádem, co jiného než samozřejmě potraviny, kupujeme. Bronz, kupujeme. A máme tady 5 ještě, ale to už nám nevyzbyde, takže dáme ukončit jednání a jdeme potvrdit. Potvrdíme obchod, vyšleme to zpátky do Dolního Egypta, kde samozřejmě nějakým způsobem na to vyděláme. No a teď samozřejmě už by bylo, že ona to úzer úplně padla tady. Ale ona získala zpátky, ona získala to zpátky, to je cool. Aspoň to, ale my už máme taky docela dost velký území, ty vole, mě tady ještě zbývá, nemůže to být to chemu, nebo v prdeli, BBP. Ale my potřebujeme dobít tady sety, ještě zpátky tohle, aby jsme získali ještě více území. To by bylo dobrá naj. A jdeme na diplomaci. Takže diplomacie. Kdo má s náma? Takže tady ti lesti mají s náma teda nějakým způsobem udělaný nějaký efektivní smlouvy. Já bych tady udělal to, že ti můžu tady v tuto chvíli dát nějaké samozřejmě obchody, takže dáme tady výměnné oblasti. Ne. Dohoda o směném obchodu. A leste to na rohu? Ne, neroste. Takže potřebujeme, aby hele, třeba dáme na 5 tahů a dám ti tady, že chci ti dát. Dám ti 80 kamene a 10 dřeva a chci za to, třeba, já nevím, dám ti za to, chci za to 100 pade, 200 pade, 210? Ne. Dám ti tady za to 200. Ne, to je, hele, tak 180, okej. Okay. A tam to pomalu roste, protože tím pádem dostaneme diplomatické šance. Dáme tohleto, ano, a navrhneme ti to. Tím pádem samozřejmě bude happy, protože samozřejmě s náma může v tuto chvíli obchodovat lépe. A tady samozřejmě tato borka, která tady je, by taky mohla s námi začít obchodovat. Roste to nahoru. Tady to zůstává akorát, takže paráda. Numbrec s náma trošku jako to, vyjebne potom možná určitě. A tebe, s tebou to roste dolů. A proč? Proč nám to roste dolů? Jo, on je hrozně nasraný, že máme vojenské akce proti němu, že jo? Proti jeho kamarádu. Ale tak oni si zaslečali vůbec. Tady můžu samozřejmě vlíct do prdele trošku tím. Do prdele trošku králům a samozřejmě faraonovi. Faraon je tady, že jo? Mufri. Nebo tenhle Nefore, nebo jak on se jmenuje. Ale potřebujeme tady samozřejmě dohody. O dohodách. Takže koukneme se na nějaký ty nejlepší. Prostě to Miam. Miam je tady. Můžu samozřejmě dát si tady o neutočení navrhnout. Takže tím pádem jakoby prostě bude mít více libovolných lidí, kteří budou s náma chtít jako fungovat. Dáme tady tohle, o neútočení, jasně. Pak si tady dáme Permun. Já si myslím, že nemůžu mluvit, takže dáme tady tohle, navrhnout. A získáme si tím pádem spojence částečně, by bylo by teda lepší jít do trošku lepšího toho. A teď by byl dobrý nápad dát další tak, protože jinak tady se nic neudělá. Dvůr akce, další dvorní akce. Amonu, vylekně, jste mi je fakt teď prdele, bych potřeboval jako prvního velit tam kumanci mistr, co to dělá tohle? Tam mi dá kuští žoldáci, těžba dolů, yes, ok, nice, to si dám, tebe potřebuji kamaráde, tebe potřebujem a dáme další tah, protože už teď není potřeba vůbec nic dělat, nemám na to čas, nemám na to nic a spíš pomalinku a jistě budeme budovat a bojovat lépe nad našimi samozřejmě spojenci. No dobře, máme tady další bitvu, dámy a pánové. Vypadá to na to, že poslední bitva, která na nás tady tuto chvíli čeká, je prakticky tato, takže ji vybojujeme. Někdy si říkám, že tohle je opravdu definice šílenství, dámy a pánové. A to kvůli tomu, že prostě Sebranko, pořád útočíme na jedno a jedno samý město.
Ty vole, tohle je první světová válka, nebo jako co? Někdy si říkám, že to fakt jako někdy je to vážně divné, co tady děje. Tak, co uděláme? Jednoduše, budeme muset teda bojovat, nebude to tak problematický, tady moc jako míst, kde budeme moci posilovat své jednotky, není ani. Máme prostě jenom jedno místo, odkud můžeme zautočit žádným jiným způsobem. Takže můžeme tak se rozdělit trošku naše jednotky, vezmeme domobranu, která bude tady, plus nějaký šermíře, dáme jim pračníky jedny, pošleme je tady úplně do prdele a tady odsud zautočíme. Samozřejmě uděláme teda rozkolo, že uděláme z dvou stran, aby nevěděli, co budeme dělat a pošleme teda vojenskou sílu. Tak. A prostě vezmeme, uděláme to jednoduše. Vezmeme tohleto a jdeme do toku. Takže pošleme to tady pěkně. Lučišníky pošleme sem taky, lučišníky taky a samozřejmě pračníky taky. Ať to tady trošku vykropí, že jo. Takže pěchotu takhle sem, jízda tam a jdeme trošku útočit. Tyhle si borci jsou tady, půjdou sem a pěkně to tady zmasakrujou, samozřejmě, proč by taky ne, že jo? I když mohl bych tady taky zautočit na ně, ale popravdě to se mi moc jako teď tuto chvíli nechce, spíš to udělám jednodušejíc a pošlu je tady jednotky sem, protože tady potřebujeme, takže tady budeme bojovat. Takže tak, pobijeme ten zbytek, naše vozy už útočí, dáme pánové, vozy, vozatajovi, útok! Počkej, to jsou, ne, už jsem vzal, že to pikenýři, ty vole, by byly pikenýři, tak by mu prdeli. A jak je běží, pe? Pod Gondor! Ale ne, kamaráde, ne. My se zastavili. Padejte odsuď. Nechte je bejt. Serte na ně. Oni házejí sekery. Tak to je trošku pruser. Kupředu, mý muži. Lužišníci palte, vojáci taky. Všichni to tady zmasakrujte. To je to hlavní. To je váš úděl. Všichni kupředu! Tak, lužišníci, ale máme lukostřelce tady. Palte do nich. Chlapi, palte do nich. Tam je máte. Vidíte, tam jsou. Vozatajové můžou palit taky, takže palte tam. A tady samozřejmě můžeme vidět, že bojovníci už útočí na nás z boku, takže využijeme našich sil a půjdeme na ně odsuď. Samozřejmě tyhle ty pobijeme takhle. Vracíme se rychle. Chlapi, to jsou bronzáči. Jo, to jsou bronzáči, dámy a pánové, to jsou bronzoví, ale my je trošku obklíčíme ze všech stran, takže můžeme tady zmasakrovat tyhle jednotky tady. A samozřejmě tady už se trošku ty vole, kolik se jich tady jenom naspawnovalo. Prosím vás. Normálně já tady budu mít kroužko a za chvilku svý jednotky, že jsou mrtvé. To je hrozné. Tak, tady už jsme jako vybojovali trochu tu bitvu. Můžete vidět, že pikenýři tady jako prohrávají, jo, ty pikenýři. Jejich jednotky tady prostě zdechají. A já budu potřebovat, tyhle ty jednotky, které jsou tady, se najednou přesunuli sem. A pomalu a jistě to tady pěkně dobili. Pobíte tady tu gardu, která je tady. Vy pobíte ty milice, ať to tady máme vyhraný. Vybojujte na ně. Takže půjdeme na ně zezadu. Kam zezadu? Četo, běžte sem. Tak, tady už to bojuje krásně, tady už se to pěkně úplně vraždí, úplně zřežou se o 106, ty válečníci moji. Palte do těch lukostřelců, serte na tu pěchotu, volové. To mě úplně nezajímá, já potřebuji tady prostě jsme probili se. Co děláte, padejte odsud, dělejte sem vy kokoti zasraný pračnický, volové. To je strašný to ajíčko v tou tlvorech někdy. Tady jsem řekl, tady budete, tady. Tady, vole. Projděte tam třeba, mě to úplně jedno, ty vole. Já potřebuji, abyste tam dobili ty jednotky, a ne, abyste dělali píčoviny. Jděte sem. Pořádně jděte sem, protlačte se tam. Mně to je úplně jedno, kolik vás dechne. Protože jste kokotí, neumíte to obejít. Klasika Total Waru, ty vole. Útok, lučišníci, jsem řekl střílet. Ne tam, tady jsem řekl, tohleto je nepřítel. Ne tady, tady nepřítel není, chápat, ty dobrá, no doufám, že ano. Tak, pojď, už jste to přetračili tady, doufám, že ano. Jděte se, ne, ono se roznačilo všechno, bože můj, útok. Nemám ty pračníky, tady jsou, ty aspoň vidějí, že mají střílet, ty vole, palte do nich. Maria, ty vole, to je taky nějaká potracenka tohle, útok větší dáme. Jdeme tady pěkně, ať útočíme efektivněji, tady pěkně pobíjíme rychlejš. Tak, tady jsme to trošku pušli, tady budeme potřebovat ten útok, takže, kde jsou ty pračníci? Oni jsou ve vřavě, proč jste ve vřavě? Proč jste v té vřavě, volové? Vždyť jste mohli dělat, ježišmarja, oni mohli prostě to obejít, ne? Obejdeme to, ne. Ne, kapitáne, to je moc těžký, vy chcete, abychom něco obcházeli? Ty vole, vy po nás chcete něco moc, ty vole, ne? A úplně, krása, I love it, úplně miluju to je v téhle věci v tom tubarech.
Tady jsme teda zmasakrovali ten zbytek, už jsme to tady pěkně pušli, teď jenom pomalinku to obejdeme tady, kde se samozřejmě vzava trošičku nějakým způsobem drtí. Lučišníci můžete pálit na ně. Můžete na ně pálit třeba. Děkuju, ty vole. Děkuju, že vás to napadne. Děkuju mockrát, že napadne mojí gardu, ty vole, útočit. Total War je něco jako vaše milenka. Když prostě řekne vaší přítelkyni, že máte prostě s ním vztah, tak vás prostě ničí a to je to samý. To je prostě tady to úplně to samý. Takhle, vypadá to na to, že tady jsou už konečně lůžešníci pálí, ty vole, napadlo je to. Ne, oni to jsou prašníci, oni lůžešníci, je plný hovno. Oni prostě nestojí, oni nestřílejí, vole, oni nestřílejí, oni serou na to a radši tady vydělají úplně píčovinu. Tak, potřebuji, aby tyhle jednotky, které jsme tady vyhráli, vyhráli jste, ty oni to tady vyhráli. Nekecej, to je normální, že oni to tady vyhráli. Útok a zmasakrovat. Tohle chci zmasakrovat, je vám to jasný? Tady milice, nebo naše domobrana, to dělá úplně jako, to je jako reálně si docela pohrává s tou gardou, ty vogo. A tady asi taky charge, že tady pěkně chargeme ze všech stran a on je to pomalu poseká. Tady už jsme to hodně pušli, tady už jsme jako dostali se dovnitř už docela dost. Pračníci dělají úplný hovno, jak je jinak, že jo? Lučišníci úplně dělají taky hovno. A naši všichni lučišníci dělají úplný hovno. Proč děláte hovno? Proč nic neděláte? Total War. Total War, chápu, že ajíčko Total Waru je strašný hovadina doteďka, ale a uvítězství u konce. Nice. Vyhráli jsme, paráda. Se vsekem vyhrávám, střel jsem 245 mužů, nevadí. 248, pardon. Ale i tak jsme zvítězili, můžeme samozřejmě v tuto chvíli dát do našich zbraní, naše otroky. Protože samozřejmě tyhle si vojáci budou teď naši a my je přijmeme jak našim, což je podle mě úplně efektivní. Jako na rovinu říkám. A popravdě se mi to v celku vyplatilo. Takže ano, získali jsme další území, získali jsme bronzový město, ale bronzový zlatý město, tím pádem máme zlato. A teď si ještě jenom vezmeme naše jednotky, protože potřebujeme vojsko. A nemusí se zabíjet všechny, vole. Tak, ztratili všechno, dostaneme tady v tuto chvíli město zpátky. Je to moje nyní. Nyní je to mé město, je to naše a my si s tím můžeme dělat, co chceme. Já jim odpustím daně, protože teď daně nebudou potřeba a trošku tady spíš jako zlepšíme ty vztahy mezi farmářema a vším. Tak a pomalu to tady vylepšíme, takže uděláme prostě z toho města trošku více ekonomiku. A my jsme tím pádem teda rozpustili úplně armády a oni teď budou jako brečet, že jo? Oni budou teď už umírat i na hlad voní, jestli se nepletu. Jak dlouho to sídlo bude ještě držet? Mám tady někde jako, abych věděl, kolik ještě dní budu jako při tom oblehání vydržet? Je to tady někde napsaný? Prosím vás, je to tady někde napsaný, abych jako rád věděl, jak dlouho ještě to mé město může vydržet, tady tyhle oblehání. Jako já to v celku chci vědět do prdele. Hro! Kdyby to řekneš. Asi ne, co? Klasika. Tak, jdeme diplomaci ještě a já si tady z diplomatických vztahů udělám tak trošičku radost, protože já si tady půjdu ze Enset a Enset potřebuje co? Enset potřebuje dohoda, takže potřebuji dohodu s tebou a chci od tebe instantně potraviny. Ale nechci už ten bronz, ale. Tak dáme ti, hele, dáme ti stovku bronzu, dáme ti tak 500 bronzu, dáme ti 400 zlata, který já se někde teď nebudu využívat vůbec. A chci za to. Jo, to je jednoraz, to je dlouho, aha, jednorazový obchod, takže dáme tady pěkně 100 pane. 400. A chci za to 3000 potraviny. Nemá víc, nemá. A chci teda, dám ti tady bronzík pěkně, ať si ještě užiješ, trošku ti zlepšíme stahy. A zlato ti dám trošku ještě víc, ať si užiješ a potvrdíme. Takže dostaneme potraviny za velice levno. A ty potraviny nám vydrží aspoň tak ještě pár tahů, aby jsme vůbec něco mohli zvládnout. A my teď dáme poslední tah, i když já nevím, jak mi dlouho ještě tady vydrží ta garda, síla posádky. Řekne mi to někdo třeba, je tady někde ten tah, není tady někde to vole řečený, není. Ale to je jedno, dámy a pánové. Já se v tuto chvíli s váma pro tu epizodu rozloučím. Doufám, že se vám video ze samotného Total Waru líbilo, pokud ano, nezapomeňte nechat like, podpořit mě sdílením a pokud budete chtít, můžete tenhle ten kanál také podpořit finančně pomocí členství. Stejně jako dělají členi, který tenhle ten kanál podporují každý měsíc finančně. A opravdu za to moc krát děkuji. Samozřejmě, určitě bude samozřejmě dobré, pokud budete chtít, můžete podpořit tenhle ten like i nebo odběrem a také samozřejmě sdílením. To je všechno, já se loučím a uvidíme se u další epizody.